tadyhle pan inženýr Petr Podsedník. Proto jsme oslovili několik gratulantů, aby mu popřáli k narozeninám. Popřejem dědovi. Asi všecko nejlepší, ne? Asi. A hodně vnoučat. Ještě nějakého Podsedníka dalšího. A zamávejte. Čau, dědo. Můj bratříček ti přeje moc nejlepší narozeninám párky. Ať máš hodné papičky. Řekni. Dědečku? No až to spapáš, jo. Tak to řekni teď a pak to spapej, to bude lepší. Zkus to tam, vidíš, teta už to natáčí, tak řekni dědečku. No, já ti přeju. Co přeješ? Co přeješ? Všecko nejlepší, ale musíš říct. Ještě. Adelko. Ale co k narozeninám? Co přeješ? A komu? Už mě konečně dohnal. A zamávejte, snímávej. No já. Když chtěli vodiči, se když pan papa, když čapa, to bude ligrácka, že? Přidáš mi? Přidáš mi? No a ty máš tu svou ovčí tento noc, na co si a tady máš na